Neboj se, než si tě zamiluju. Já si je taky zamiluju. Už teď tě miluju. Až ráno. Počkej, až ráno. Fuj, nežer to. Mami, tati, to je Adam. Dobré ráno. Já jsem Adam. Kateřina. Jindřichu. Teď to je Adam. Adam je učitel.
Čeština tělocvik. Jste dobrý učitel, Adame? Snažím se. Já mám za to, že dnešní škola spíš zháší přirozenou touhu po poznání, než aby jakkoliv podbudoval. Dáte si párek, Adame? Ne, děkuji. Tak co mu říkáš, mami? Dokdy tady budete? Prosím? Budu potřebovat zajet do města. Někdo musí dohlídnout na tátu. Do pátku, pokud to nevadí. Ach to, prosím tě. Já jsem přece ráda, že seš tady. Jenom mám starost o tátu. Myslel jsem, že budeš ráda i proto, že poznáš mýho životního partnera. No nepřeháně, prosím tě. Jak dlouho se znáte? 3 roky. A budeme se brát. Jasně. Ale hlavně to nevytahuj před tátou. Víš, že se nesmí rozčelovat. Mami, táta ještě ani neví, že jsem gay. Myslím, že má právo to vědět. No na to zapomeň. Dokud nebude mít táta po transplantaci, tak bude v absolutním klidu, rozumíš? V absolutním klidu. Uvědomuješ si vůbec, že může kdykoliv umřít? No právě proto by to měl vědět. Řekla jsem zapomeň. A co když táta umře? A nikdy se nedozví, že jsem gay. Umíš si představit, jak by se mi žilo s tím, že jsem celý život lhal svýmu tátovi? A na co to potřebuje vědět? Aby měl důvod být na tebe pyšnej, jo? Co pak tohle je nějaký důvod k hrdosti? Pořád mi tady máváš před očima svoji odlišnosti. Já to možná ještě nějakou chvíli snesu. Ale táto z toho laskavě vynech. Já se to nemůžu, jaký jsem. A nehodlám si za to stydět. A kdo za to může? Já? My? Co jsme udělali špatně? A co byste dělali špatně? Prostě jsem se tak narodil. Všechno je to jenom o tobě, co? K smrti rozčilíme tátu, jenom aby ty jsi měl za sebe dobrý pocit. Kdo tady chce rozčilovat tátu? Já k němu chci jenom být upřímný jako ke každému jinému. Jsi neskutečný sobec. Víš to? Můžu s něčím pomoct? Dovejte, kupte mi tam nějaký slaný rohlíky. Tati, teď víš, že slaný vůbec nesmíš. Víš, jak by máma vyváděla, kdyby to zjistila? Tvoje matka to jistě myslí dobře. Nicméně popřemýšlej o tom, jakou hodnotu má život bez toho, co máme rádi. A slaný rohlík teď zvedne hodnotu tvýho života. Momentálně jo. Thank you.
Bude to všechno. Ty! Pojď sem! Buzeranskou prdelí. Ale kvíde! Vítej u nás na venkově. Nemáš žízeň? Dojdu pro trochu vody. Jistě. Vy můžete pít? Musím. Prostavil to CV. Máte rád české romantiky, Adame? Myslíte 19. století? Co si myslíte o Máchově smrti? Věříte oficiální verzi? Cholera? To je přece nesmysl. Tehdy vymírala na choleru celá města. V okolí Máchy se nikdo nenakazil. Jak by k tomu přišel? Máte svoji teorii? Předsvojí smrtí, popisal v dopise svému příteli.
Nemá náhodou tak trochu problém s alkoholem? Mami, dal si jenom jednu skleničku s tátou. No právě. Nalejvá člověku, který je v kritickém stavu. A někomu takovému já mám tátu svěřit? Adam není nikdo takovej. Je to učitel. Nikdy by nikomu neublížil. Kde je sakru ta utěrka? Včera se připorval v hospodě. Musím tě, jenom mě bránil. Co o něm vlastně víme? No co o něm víš? Je to můj snoubenec. Jistě, to nezapomeň připomenout. Zůstane tady s nima Veronika. Není náhodou ještě hodinu v téhle díře a hrábne mi. Brácha, bolí to, když tě píchá do zadku? No Veroniko. Kdyby Ikem získal pro Jindřicha nový srdce, tak budou volat na tenhle ten mobil. Stačí jim říct adresu a oni pošlou sanitku. Kdyby se mu udělalo špatně, tady je nitroglycerin. Pod jazyk, nechat rozpustit. On už to zná. Kdyby bylo potřeba zavolat pohotovost, tak tady je výtah ze zdravotní dokumentace. Jo, a ať si nezapomene vzít po obědě pravidelné léky. Oni to zvládnou, mami. A tobě už není pět. Pojď nebo přijedeme pozdě. Tak pojď. Spoléhám na vás, Adam. Šťastnou cestu. Se chystáte, Jindřichu? Ven, přece se nemyslíte, že budeme celý den doma, když jsme uprostřed takovýhle nádhery. Vyrazíme na výlet. Na výlet? A kam? Na Hradouska. Věděl jste, že při rekonstrukci objevili tajnou místnost ve skále, která nebyla ani v pláne hradu, ani o ní nikdo historicky nepsal? Na Housku? Tam, kam šel podle vás Mácha, aby pár dnů na to v Křečích zemřel? Přesně tam. Máte tušení, co by mi udělala vaše žena, kdyby se to dozvěděl? Jenže ona se to nedozví, že? Jindřichu, při vší úctě to ve vašem stavu není dobrý nápad. Vždyť je to hrozný krpál. To už tak je, že hrady se stavěly vždycky na kopci. Když v případě Housky se vlastně neví proč. Nechcete to nechat raději na jindy? Třeba, až budete mít nový srdce. Žijme přítomným okamžikem, Adame. Jak říká klasik. Budoucnost už není to, co bývala. Kdybych měl se všem čekat na nové srdce, nemusel bych zažít už vůbec nic. Tohle není dobrý nápad. To vůbec není dobrý nápad. Dneska bude krásný den, Adame. Nádherný. Tohle je jediný hezky na tomhle domácím vězení. Já vím, že to Kateřina myslí dobře, ale odstěhovat se na chatu jenom proto, abych byl daleko od lidí, je trochu nelidský. Ale tohle se mi líbí. Ale dva týdny v roce by mi úplně stačily. Chci, abyste byl v klidu. V klidu. V rakvi si užiju klidu. Vám dobře? Už dlouho mi nebylo líp. Víte, mě hrad Houska vysloveně fascinuje. Je tolik záhad, které se pojí s tímto místem. Do dneška nikdo nevysvětlil ani to, jaký byl jeho účel, teda hradu. V polovině 13. století tu nevedli vůbec žádný stezky. Tady nebylo co bránit. A i kdyby bylo, nebylo by jak.
Nebyl tady teď žádný zdroj vody. Posadíme se na chvíli. Dobrý nápad. Jindřichu. Kamarád odpovědný, jo? Mami, prosím tě. Nikdy by nikomu neublížil. Já jsem to tušila. Milý Davide, v posledních letech jsem o tebe mýval čas od času obavy. Připadal jsi mi tak trochu ztracený a v takové situaci si asi každý otec dělá starosti, aby cesta, kterou si nakonec jeho potomek najde, nebyla zhoubná.
Dnes už se ale nebojím. Jsem klidný a šťastný, že se z tebe stal tak laskavý, citlivý a ohleduplný muž. Vždycky, prosím, zůstaň sám sebou. A buď na sebe hrdý, alespoň z poloviny tak, jak pyšný jsem já na tebe. Jsem upřímně rád, že jsi konečně našel svoji spřízněnou duši, životního partnera, člověka, který tě miluje a jistě ti bude nablízku, když ho budeš potřebovat, protože právě to je v životě to nejdůležitější. Buďte spolu šťastní. Thank you.